Štěpán Křeček je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den. Pan Štěpán Křeček je hlavní ekonom BHS. Ano. A odborník na ekonomiku, to je jasné. Kdy se zastaví inflace, pane Křečku? Já se domnívám, že později, než jak nám teď ekonomové povětšinou říkávají. My v ekonomii známe termín sebe naplňující se proroctví a tak se snažíme ty odhady dělat spíše pozitivní, tak abychom nevyvolávali špatnou budoucnost. A v tomto duchu jsme zažili i pandemii, kdy se nejprve říkalo, že to je otázka prvního čtvrtletí a nakonec s námi byla 2 roky a uvidíme, co přijde na podzim. A myslím, že něco podobného zažijeme i teďka s tou inflací, že se zatím říká, že to je otázka do konce letošního roku, ale myslím, že inflace nás bude trápit i v příštím roce. Dobře, a co se potom stane? Potom to poběží dolů a jednoho dne bude inflace žádná 0,003? Inflace je cílována na 2%, takže snahou centrální banky je, aby se inflace vrátila ke 2%. Nicméně to neznamená, že se vrátí ceny na původní úrovně. To pouze znamená, že ceny dál porostou výrazně pomalejším tempem, tedy že už bude jenom dráž, ale to zdražování nebude probíhat tak dynamicky jako doteďka. Týká se inflace kryptoměn nějakým způsobem? Z hlediska kryptoměn můžeme říci, že často jsou vlastně konstruovány s omezeným počtem, takže nejprve jsou inflační, protože jsou těžbou kryptoměn, přidávají na trh další a další kryptoměny a tím, jak těch konkrétních kryptoměn přibývá, tak vlastně tam probíhá ta inflace. Nicméně, jakmile se ten počet zastaví a už se netěží další kryptoměny, tak v tu chvíli se projevují ty spíše deflační efekty, což je případ té nejznámější kryptoměny Bitcoin. Znamená to tedy, že pokud někdo své peníze si dá do kryptoměn, aby zabránil inflaci, tak tam má vyhráno, pokud trefí tu správnou? To bych určitě neřekl. Jsou to dva odlišné jevy, to, že se nějak chová inflace v ekonomice, ještě neznamená, že ta inflace v rámci toho trhu kryptoměn bude tím rozhodujícím faktorem a bude se řídit přesně na základě tady té jedné zákonitosti. Ty kryptoměny jsou extrémně volatilní, kurzy jdou nahoru a dolů a je velice dobře možné, že i když se inflace v ekonomice nějakým způsobem změní, že ty kryptoměny na to budou reagovat zcela specificky. Takže určitě bych řekl, že ten, kdo se chce chránit před inflací, tak může samozřejmě část svého portfolia dát do kryptoměn, ale nespoléhal bych se na to. Jaká hranice u té inflace začíná být smrtící, třeba pro firmy a možná i pro některé občany? Jsme už těsně před ní? Musíme si říct, že existují různé typy firem a každá firma reaguje na inflaci odlišně. Asi nejlépe to zvládají banky, finanční instituce, protože ve chvíli, kdy roste inflace, tak na to centrální banka reaguje růstem úrokových sazeb a to je něco, co bankám pomáhá, protože ve chvíli, kdy jsou vysoké úrokové sazby, oni mají vyšší úrokové výnosy a jejich zisky rostou. To jsme konec konců teď viděli u výsledků bank, ty byly velice, velice solidní. Takže to je příklad firem, kterým vlastně vysoká inflace moc nevadí, spíše jim prospívá. Pak jsou firmy, kde ta inflace není zásadní. Ve chvíli, kdy jde třeba někdo do McDonaldu, tak jestli Happy Meal bude stát 80 korun nebo 100 korun, asi není to rozhodující, jestli... Stát co? 80 korun nebo ale 100 co? Happy Meal je takový jídlo pro děti v této restauraci. Jo, takhle, já jsem se... Slyším McDonald, čekám na Big Mac pořád, Happy Meal. No, nebo Big Mac, to je jedno zkrátka, když... To jsem nikdy neměl, to je nějaká dobrota, jo? Ne, že bych se tím ládoval, ale je to jídlo, kde je i hračka, takže je to populární děti. No to je pro děti. Mě, ne tam zajdu dneska odpoledne, povídejte, takže McDonaldu, no. No a když rodič má plačící dítě, které chce ten Happy Meal, tak asi to poslední, na co kouká, je, jestli stojí 80 nebo 100 korun. Tím chci říct, že jsou typy podniků, kde se ta inflace vlastně dá do koncové ceny a
ten podnik se s tím vypořádá bez nějakých vážných problémů. Ale pak jsou typy podniků, kde skutečně promítání toho růstu cen, nákladovosti té společnosti je složité vzhledem k jejím zákazníkům a třeba se té firmě ani nepodaří zvýšení nákladů plně promítnout do koncových cen a pak taková společnost může mít problémy, buď to většinou končí krachem takové společnosti, nebo se dočasně dostává do ztráty. Ale tu hranici číslo z vás nedostanu, že to je třeba kolem, když je inflace 15%, 20%. Je to postupné. Samozřejmě některou firmu může zlikvidovat inflace kolem 5%, jiná firma přežije klidně 15% inflaci, ale řekl bych, že láme se to, kdy to začíná být kritické, na hranici 10%. Tam říkáme, že inflace začíná být takzvaně pádivou inflací, to je terminus technicus. Pádivá inflace, to je dvouciferná inflace. Se tady dneska rozvíje pimi, jo. Pádivá inflace. A v tu chvíli je problém. Vážný problém. I třeba 4% inflace je velký problém, protože má být 2% a 4% znamená, že na dvojnásobku té požadované úrovně a to je velká odchylka, ale ta 10% je pak už skutečně vážný problém. Očekáváte, pane Křečku, jako ekonom poté, co skončí válka na Ukrajině, nějaký vážný hospodářský dopad pro naši zem? Ten dopad vážný bude už v průběhu války na Ukrajině a samozřejmě nevíme, kdy skončí. V tuto chvíli bych si troufnul říct, že ten konflikt může být táhlý, dlouhodobý a už nyní se projevují ty negativní dopady. Vlastně zjišťujeme, že k té pandemické inflaci se přidává válečná inflace, takže jsme se už dostali do té hranice pádivé inflace. Za březen nejnovější data 12,7, tedy je to nad tou 10% hranicí a vypadá to, že ještě spíš ta inflace v následujících měsících dál poroste, takže ten projev je opravdu velice nepříjemný. Poroste? A kam by to si, až že mohlo vylézt? V dubnu, v květnu, v červnu, v tom prvním pololetí se můžeme v některých měsících dostat i ke 14-15%. Pak samozřejmě bude záležet na dalším vývoji. Doufejme, že v tom druhém pololetí už inflace začne trošku klesat. Jakým způsobem, vracím se k té původní otázce, odskáčeme tu válku? Tak v prvé řadě tedy se zvýšila inflace a bohužel většina zaměstnanců nebude mít růst mest na úrovni 12, 13, 14%. To znamená, že reálná hodnota mest lidí poklesne. Lidé si tak budou moci koupit méně za to, co vydělají a to vlastně je vázáno na snižování životní úrovně. Další velice nepříznivý projev války, tedy té zvýšené inflace na naši ekonomiku je ten, že lidé v pandemii naschromáždili rekordně velké úspory a nyní kvůli té inflaci rekordně rychle ztrácí svoji kupní sílu. Takže vlastně jsme si tady za pandemie utáhli opasek, nemohli jsme utrácet, obchody některé byly zavřené a nyní si ten pásek nepovolíme, protože ty naspořené úspory ztrácí svoji kupní sílu. To je taky velice nepříjemné. Jaká je proti tomu obrana? Utratit ty peníze rychle? Já myslím, že teď vstupujeme do období zvýšené nejistoty, takže bychom měli mít rezervu. Určitě bychom se neměli vydat ze všech peněz, spíše bychom měli ty peníze rozumně investovat, tak abychom alespoň část té inflace odmazali, aby se nás netýkala celá, řekněme, ta 13-14% inflace, ale třeba odmažeme 9-10% a zbyde nám tam relativně malá inflace, která bude snesitelná. Jenže víte ten výraz jako rozumně investovat. To sice zní z vašich úst velmi věrohodně, ale co my prostě občané si pod tím máme představit? Co je to ta rozumná
investice? V prvé řadě bych chtěl říct, že bychom si neměli najít jednu jedinou investici, která se nám zrovna jeví jako nejlepší, a do ní bychom neměli vložit všechny naše úspory. Žijeme opravdu ve velice dynamické době, co se nám jeví nejlepší dnes, již zítra může být průměrné a pozítří podprůměrné. Takže bychom měli rozložit naše úspory na několik hromádek a každou tu hromádku investovat do jiného typu aktiva, tak, abychom byli zabezpečeni vůči všelijakým vývojím na trzích. Takže hromádky. Určitě hromádky. Ta jedna hromádka by bezesporu měla být akciová, potom může tam být hromádka nemovitostní, potom hromádka, řekněme, určená na zlato, na dluhopisy, možná malinká hromádka i na ty kryptoměny. Dobře, ale nepředpokládejme, že všichni naši spoluobčané jsou milionáři a řekněme, že může mít třeba 200-300 tisíc na účtu ten, kdo nežije z ruky do huby, jak se říká. Tak takováto výše úspor má být taky nějakým způsobem nahromádkovaná, anebo to je lepší nechat tyto peníze? Vždy by lidé měli mít zhruba 3 až 6 měsíčních útrat k dispozici, když se něco pokazí, pračka, lednička v domácnosti, nebo dostanou lidé nějakou pokutu. 6 měsíců jste říkal? No, 3 až 6 měsíců je taková optimální úroveň. A peníze nad těch 3-6 měsíčních útrat můžeme investovat, protože u těchto peněz bychom měli mít jistotu, že nebudeme potřebovat, když se něco pokazí, a můžeme je nechat pracovat právě v tom investičním světě. Ještě se vrátím k tomu, jak to bude vypadat po válce a co to vlastně, jak moc to tu naši ekonomiku zasáhne. Bude to mít vliv na každého z nás, tedy na nás občany? Protože, víte, člověk si třeba myslí na ty seniory a na důchody, na to všechno. Dotkne se to, ergo kladívko, vlastně touhletou uličkou každého z nás? Inflace je celospolečenský jev, protože každý spotřebovává, každého se týká růst cen a ten je plošný, zasahuje to v podstatě celý spotřební koš. Já jsem přemýšlel, jestli je něco, co zlevňuje, a napadlo mě, že vlastně se trošku upravují data mobilních operátorů, takže určitě bych doporučil divákům, aby si třeba požádali mobilního operátora o snížení tarifu nebo aspoň přidání dat k tomu stávajícímu tarifu za stejnou cenu. To ale jinak, na hlavičku zrovna. Jinak těch produktů, které zlevňují, moc skutečně není. Takže je to otázka v podstatě celého spotřebního koše, týká se to celé společnosti. Některým částem společnosti pak vláda samozřejmě bude ty ekonomické dopady kompenzovat. Není na to, aby se to kompenzovalo úplně všem, takže se vybere hlavně ta nejchudší část společnosti. Některá opatření třeba budou pomáhat i střední třídě, ale rozhodně není možné, aby se pomáhalo i nejbohatším. Kdo to bude vybírat? To je politické rozhodnutí, takže politici. Vy jste mimo jiné působíte tady jako poradce premiéra Fialy. S čím si tak neví premiér Fiala rady a chodí za poradci, myslím teď z té ekonomické oblasti? Tak já bych řekl, že pan premiér je vzdělaný člověk, ale je to člověk, který vede odbornou diskuzi, a já teda radím v těch ekonomických otázkách, takže samozřejmě v prvé řadě jsme řešili právě, jaké bude mít válka dopad na společnost. A potom, že se hodně řeší teďka ta energetická krize, která je opravdu dalším projevem války a je to skutečně velmi nepříjemné. Jenom abych to tak nastínil některým lidem, teď třeba od pražské plynárenské přišly účty o 40% vyšší. Myslím, že tady vzniká takový názor, že tím to skončilo, ale bohužel tím to neskončilo a je možné, že ty účty se ještě o dalších 40% navýší. Ta krize v energetice spíše nabírá na síle a bohužel i ten příští rok může být ještě horší než ten letošní, takže ta situace je tam velice, velice vážná. Co si myslíte, pane Křečku, o těch, když jsme u té energetiky, o okolnostech těch cen? Mám teď na mysli třeba to, že na Slovensku, v Rakousku, v Maďarsku, v Polsku například je cena plynu výrazně, ale výrazně levnější než u nás.
myslím, že už to občané taky dobře vědí, nestálo by za to zamyslet se nad tím, třeba Slovensko má zastropovanou cenu plynu, pokud si dobře vzpomínám. Nestálo by za to takovou věc poradit panu premiérovi? Různé země k tomu přistupují odlišným způsobem, a to u elektřiny jinak než u plynu, jinak u pohonných hmot. Každopádně je potřeba si vždycky říct, jestli na to ta země má dostatek prostředků, aby prováděla takto radikální opatření. Například, co se týče Slovenska v té energetice, tak tam vlastně tamnímu výrobci bylo vyhrožováno, že na něj bude uvalena speciální daň. A protože ta daň bude uvalena později, tak se mezi tím dohodl, že po dobu, kdy nebude ta daň uvalena, tak vlastně bude ten výrobce trošku dotovat tu cenu elektřiny, takže lze postupovat určitě všelijakými způsoby. Ale to klíčové, myslím, je to, abychom zvládli zajistit dostatek všech komodit. U elektřiny to v České republice nebude problém, tu dokonce i vyvážíme. Problém by to potenciálně mohl být u plynu. Tam jsme závislí na dovozech z Německa. Německo je zase závislé na dovozech z Ruska. A ve chvíli, kdy teď chceme vlastně Rusku znemožnit dodávky ropy do Evropy, tak se můžeme obávat, že by mohla přijít odveta. Například, že od toho plynu nebude ostřiženo jenom Polsko a Bulharsko, ale může z toho potkat i další země. No, říkal jste, že u elektrické energie nebude problém, to nelze než souhlasit. Já si myslím, že Německo nám ji vždycky rádo prodá, tu elektrickou energii. Ale my víme, že ona je často vyrobená tady, ta elektrická energie, za nějakou částku, kterou my si potom kupujeme, tu elektrickou energii, za mnohem větší částku na takzvané burze v Lipsku. Mně to přijde levou rukou na pravém uchu, možná to říkám zjednodušeně, ale myslím, že princip tak zhruba už je potvrzený. Přijde vám toto rozumné? Je to velice složitá problematika. To, o čem mluvíte, se může stát krátkodobě skutečně s tím, že ve chvíli, kdy se produkuje energie, tak se kontrakt uzavírá relativně dlouhou dobu dopředu. A samozřejmě my jsme v době, kdy se uzavíraly kontrakty, které dneska běží, nevěděli, co se všechno stane v oblasti energetiky. A tak skutečně může se stát, že dobíhají ty dříve nasmlouvané kontrakty a na tu burzu se ta elektřina dostává za relativně nízkou cenu a potom se z burzy nakupuje ta elektřina třeba za vyšší cenu, ale ty nové kontrakty, které teďka nabíhají, už se nasmlouvávají za podstatně vyšší ceny, takže tenhle ten problém není nějak systémový, je to otázka toho konkrétního nastavení jednotlivých kontraktů. A my díky tomu, že vlastně můžeme prodávat tu elektřinu v Lipsku, tak tím získáváme obrovské zisky, hlavně polostátní společnost ČEZ, která je tedy velkým exportérem elektřiny. A samozřejmě, když se teďka podíváme třeba na akcie ČEZu, tak dneska jsme se pohybovali kolem 1000 korun za akci. V rámci pandemie koronaviru se akcie prodávala i za méně než 400 korun, takže vidíme, že některým společnostem ta krize prospívá. A já jsem už dlouhou dobu před vlastně tímto natáčením lidem radil, třeba rok, dva zpátky, že jestli jim vadí vysoké ceny elektřiny, tak ať se pojistí tím, že si nakoupí ty akcie ČEZu, protože to, co pak vydají navíc na platbách za elektřinu, tak to získají na těch akcích ČEZu. Ale třeba všichni mě neposlechli, ti, co ano, tak určitě jsou teďka spokojení. No, já nevím, jestli s tím můžu souhlasit, protože rozumím tomu, že je-li někdo akcionář ČEZu, tak má radost. Ale já bych byl raději, kdyby měli radost všichni občané, kteří musí platit elektriku, živí firmy, živí často rodiny, já nevím co všechno, seniory. A přijde mně nefér vůči těmto lidem, že v České republice za naše suroviny nebo za
naše úsilí se vyrobí laciná energie. Bůh ví, kdo na tom vydělá, pošle to do Lipska a my si ji kupujeme velmi draze z toho Lipska. A vy určitě víte, pane Křečku, že v přepočtu na kupní sílu obyvatelstva my, Česká republika, máme nejdražší energii na světě. Nikdo není před námi. Nikdo. Já bych to úplně takhle nezjednodušoval. Ono skutečně je potřeba rozdělit na tom trhu výrobce elektřiny a dodavatele. To je důležité rozdělení. Výrobci té elektřiny, konkrétně třeba ČES v České republice, skutečně má výrobní náklady relativně nízké a může tu elektřinu prodávat na burze s obrovským ziskem. A potom přichází dodavatelé, tedy úplně oddělená složka. Ta distribuční firma, jak myslíte? Ta, která tu elektřinu pak přímo dodává do domácností a firm. Ta, aby mohla jí dodávat, musí tu elektřinu za nějakých podmínek nakoupit. Nakupuje ji z té burzy a dodávají pak podle těch konkrétních nastavených tarifů. To je princip, který je základní na tom evropském energetickém trhu. Já jsem někde zaznamenal hlasy, že bychom vlastně z toho trhu měli vystoupit, izolovat se a vyrábět si jenom tu elektřinu sami pro sebe. Chtěl bych říct ale, že to je názor, který není odborný, je prostě na něm vidět, že je naprosto mimo, když to tak řeknu, protože jednak by to porušovalo právo, jednak by to bylo samozřejmě porušení toho, k čemu jsme se zavázali v minulosti, ale hlavně my té elektřiny produkujeme více, než kolik sami spotřebujeme. A ve chvíli, kdyby jsme se vyvázali z té burzy, tak bychom vlastně neměli ten přebytek kam prodávat. Tím pádem ty velké zisky, které děláme, bychom nechávali v zahraničí. A důležité je, že bychom to neměli kam prodávat. No tak ve chvíli, kdyby jsme nebyli součástí toho společného trhu, tak my, aby jsme měli přístup na ten trh, tak přece musíme být jeho součástí. Kdyby jsme se izolovali, měli bychom samostatnou energetiku vyčleněnou ze zbytku trhu, tak bychom si mohli vyrábět tu energii sami pro sebe, ale už bychom neměli přístup na ten vývoz. Vy jste přece ekonom a vy ty problémy vidíte přes korunu, jak se říká. Neříkejte mi, že něco, čemu říkáte, že to je neznalost nebo primitivní uvažování, vyčlenit se, o tom nikdo nemluví. Vyčlenit se. Ale přece vyrábět tady energii, tady prodávat za naše české ceny, než hnát to nesmyslné kolečko přes Lipsko, to ještě neznamená, že se vyčlenuju. A přebytky nabídnu na burzu. Buď jsme součástí toho společného energetického systému, nebo nejsme. Všechno má výhody a nevýhody, ale jelikož my jsme země, která má nadbytek produkce, tak se nám vyplatí vyvážet ten přebytek právě na tu burzu. Tam můžeme samozřejmě vydělat. Konec konců, když se podíváme na zisky ČESu, tak ty jsou enormní a ČES je ze 70% vlastně státem, takže to jsou i příjmy skrze dividendy pak pro státní rozpočet. No a ve chvíli, kdyby jsme to nedělali, tak víte, s tou elektřinou to není jako s rohlíkama, ty nejdou schovat do špajsky. Elektřina se musí, když se vyrobí, někam posílat. To není možné jako schovat a pak si trošku vzít z té špajsky, když to zrovna potřebujeme. Takže to je potřeba propojit do celé sítě. Jinak je to s plynem, tam samozřejmě existují zásobníky, jinak je to s ropou, ale u té elektřiny existují takové spíš primitivní bateriové systémy, ale ty jsou hodně neefektivní, takže ta elektřina musí proudit a ta situace tam je úplně jiná. Já vám rozumím, ale přesto teda ještě k tomu řeknu, že vlastně vy říkáte, jestli se vám zdá vysoká cena energie, kupte si akcie ČESu. Mně zní podobně, jako když kdysi pan Lidovec Bělobrádek říkal samoživitelky, najděte si chlapa. To je taková argumentace, která pro mě je nepřijatelná. Ale já bych chtěl slyšet, jaký existuje toho, co jsem říkal. Já rozumím, ale tak počkejte. Co jste říkal? Jste říkal, teď mi řekněte, jestli existuje způsob, jak těm našim občanům, vašim kamarádům, příbuzným, rodině, všem, kdo žije v této zemi,
ujednodušit tu situaci, protože opakuju, že u nás je nejdražší energie na světě. A za tu cenu já teda nechci být součástí ničeho. Nejdražší není. Je, vzhledem ke kupní síle. Nabízím sázku, pane Křečko. Ve chvíli, kdy budeme samozřejmě dělit tu cenu tak, aby nám to vyšlo zajímavě ve statistice, tak to možná můžete mít pravdu, ale když se podíváme na nominální ceny v jednotlivých zemích, tak Česká republika na tom není nějak jako fatálně špatně. Samozřejmě Němci, když mají třikrát vyšší příjem, tak i když mají třeba vyšší cenu elektřiny, tak k tomu příjmu ji pak můžou mít přijatelnější. To je otázka statistiky. Každopádně mě to taky netěší, že jsou vysoké ceny energií, a dokonce si uvědomuji, že to může vést k tomu, že padnou některé podniky, to může vést ke tlaku na růst nezaměstnanosti, to pak může snižovat i produkt v ekonomice. Můžeme se dostat do recese, když to bude opravdu vážné, takže ta situace je velice nepříjemná. Ale to neznamená, že... Víte, my jsme dlouhou dobu měli obrovský přínos toho, že jsme právě v tom jednotném energetickém trhu. Ceny energií tady byly po dlouhá léta velice, velice nízké, až nepatřičně nízké. A teď bohužel z toho jednoho extrému jsme hnedka přešli do druhého extrému. Je to extrémně nepříjemné, ale nemůžeme si hrát na liberalizovaný trh jenom, když se nám to hodilo. A jakmile se nám to nehodí, tak bychom to hnedka nějak chtěli zestátňovat, hnedka změnit pravidla, hnedka z toho vystupovat. A jakmile by se situace uklidnila a ty regulované ceny by byly vyšší zase než ty tržní, tak bychom zase říkali, jak je ten liberalizovaný trh úžasný a že se chceme do něj vrátit. Takhle to opravdu dělat nejde. Ano, jsme skutečně teďka v etapě, kdy je to velice, velice nepříjemné. Musí se to do nějaké míry kompenzovat těm nejzranitelnějším subjektům, tak aby se ta situace přežila. Ale v prvé řadě je potřeba si také uvědomit, že máme kousek od našich hranic válku a samozřejmě není možné si jako tady namlouvat, že ve válečném stavu nám udoví, jak rychle poroste životní úroveň. Samozřejmě ta situace je extrémní a bohužel není v náš prospěch. No, že poroste, ale důležité, aby neklesala. Stačilo. Ano, já samozřejmě budu radit panu premiérovi všechno pro to, aby se nám podařilo i navyšovat do budoucna životní úroveň. Konec konců o tom podle mě má být hospodářská politika, aby se lidem dařilo lépe. To je ten konečný cíl, aby se i naše země vrátila mezi ty nejvyspělejší na světě. Nicméně opravdu teďka jdeme z krize do krize po pandemii. Přišla válka. Já myslím si, že ale dobře, že třeba tato vláda trošku seškrtala ten schodek státního rozpočtu ještě předtím, než jsme věděli o tom, že tady bude válka. Protože díky tomu seškrtání teď máme větší manévrovací prostor pro to, aby ty nejpalčivější dopady se nám podařily řešit. A ta pomoc, kromě toho, že to je samozřejmě směřuje na ty úplně nejzranitelnější, tak nově se budou posílat i peníze do rodin s dětmi, což myslím, že je další velice ohrožená skupina a je dobře, že se i rodinám s dětmi pomůže. No, já vás, pane Křečku, už nějakou dobu znám, takže jsem přesvědčen, že radíte dobře panu premiérovi a byl bych rád, kdyby to bylo ku prospěchu nás všech. A jsem rád, že jste přišel a těším se na příště. Naschledanou. Naschledanou. Naším hostem byl Štěpán Křeček.